Tak zdravím všechny, co sledují tělovýchovnou jednotu Kunice, společně se ségrou Zuzkou. Čau lidi. Protože máme ty Velikonoce takový netradiční, měli bychom zůstat doma a omezit pohyb, tak vám chceme ukázat, jak se můžete zabavit i vy s rodinou na zahradě. Máme tady vajíčkovou ruletu. Pravidla hry jsou taková, že máme 9 vajec, z toho 6 je udělaných natvrdo a 3 jsou syrová. My se budeme střídat, samozřejmě slečna má přednost, takže vezme vajíčko a rozbijeme ho o čelo a uvidíme, kdo prohraje. Samozřejmě prohrává ten, kdo na kom skončí více syrových vajec. Tak Zuzko, jasnou volbu. Tak jedna vola. Jedna. Doufám, že nás tam někdo nevíš pouk s vajícema. Tak, teď jsem se udržel. Stále 1-1. Jsem se lek. Já se bojím. Tak, máme vítěze. Děkuju za spolupráci a přeju vám všem klidné a pěkné užití velikonočního pondělí. Ať je jednota.